staré z lidi, tak právě tady za mnou se nachází finanční úřad a splnil jsem svou povinnost a podal jsem daňové přiznání. Nevím sice, co jsem přiznal. Je to bída na to, kolik platím ročně daní, ale nevadí. A dnešní den si dáme tak trošku spolu. Vám trošku ukážu, jak vypadá můj den. Mimochodem teď se nacházíme v čase 9.39. Takže v 9 jsem vyrazil z domu a vrátím se tam až o půl 11 večer. Takže ať si nemyslíte, že nic nedělám a proč občas nevychází videa pravidelně. Tak pojďte se mnou. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. Tak, teď mě čeká tady v Avion Shopping Parku dvouhodinová brigádka a poté musím ještě mířit do své práce. Většinou to mám teda naopak, většinou mám ve své práci raní a potom mířím sem, ale teďkom je týden, kdy mám odpolední, jsem to schytal, tak to je takhle. Máme za sebou první práci a jsme v našem klasickém lesíku, jelikož Martinek je chytrý, tak jde po bahínku, tak se tak dívám aj dolů, ať nešlapnu do nějakého extrémního bahínka. No, každopádně, jak jsem říkal, mám to teďka otočené, prvně chodím na tu brigádu, do své druhé práce, jelikož mám odpolední. Není to u mě zvykem, co nám to tu jede. Už se zase vrací? Už se zase vrací. Atypická barva kamionu. Frér tady asi už kolem mě po třetí projel tam a zpátky. No, ale jsem zvyklý prostě, že vstanu ve 4 ráno a dejme tomu kolem té 4. odpoledne jsem doma. A teďkom vlastně dneska tím, že jsem měl ještě lítání na ten finančák, tak jsem musel vyrazit již v 9 ráno a přijdu až o půl 11 večer. Úžasné. Děti mě skoro celý týden nevidí. Takže se vidíme ráno, dáme si pusinky, potulíme se a jdu do práce. No a jelikož jsem od rána ještě nejedl, co jsem se zbudil v 8 ráno, tak jsem si tady koupil croissantek aspoň. Než půjdu pak do práce, tak si dám ještě svůj klasickou svačinku a pak už pojedeme bomby. Vyboucháme celý sklad, ať je zase prázdný a uvidíme, možná vás tam propašu aj sebou. V příštím videu ještě jsem dostal takový nápad, že vám chtěl ukázat jednu takovou zajímavost, která se tady u nás v Ostravě Porubě staví. Takže bych to tak viděl, že tak v sobotu, dneska je čtvrtek, takže bych asi v sobotu, jelikož v sobotu mám poslední směnu před dovolenou, takže bych vyrazil trošku dřív a ukázal bych vám, co se tady staví za krásnou realitu. Nebudu prozrazovat, co to je, ale ještě nikde v Česku tady tohle to nestojí. Viděl jsem to zatím jenom na fotkách a je to strašně pěkné. No nic, uvidíme, zdali vám něco natočím i jak budu teďka v práci. Si přijede třeba nějaký kamion nebo něco a při nejhorším se vidíme, až bude tma. No, nevím, co všechno uvidíte, ale již po šichtě mířím domů a no tak teď tam vidíte úplně hovno. Ale dneska se dělo hodně zajímavých věcí v práci. Ku příkladu jedna, jak to říct slušně, paní, která užívá příliš mnoho drog, nám asi hodinu strpčovala život, dvakrát se volala policie a poprvé vlastně ještě nic prostě neudělala, takže oni by tam s ní nic nemohli udělat. No ale potom už byla tak moc protivná, že normálně snědla na pekárně pizzu, hodila ji zpátky a potom zapomněla tam kabelku, tak ji kolegyně přinesla, tak to jí poslala s prominutím, jak budu citovat, do piče.
tak kolegyně tu kabelku vzala, odnesla ji zase zpátky. To máte spíš teďka jako takový podcast, jako jak tam nejsem vůbec vidět. Jenom silueta. No a během toho, co ona odcházela pryč, tak přišla druhá kolegyně a ta schytala facku od paní uživatelky drog. Takže už jsem volal policajty po druhé, přijeli, vyvedli ji pryč, ještě zaplatila škodu, nebo respektive se psali s ní asi nějaký protokol, tam už jsem u toho nebyl, ale každopádně velice zajímavá kovbojka. No, pro tohle video to teda bude asi vše a já se na vás těším u dalšího videa, tak se mějte, zdarec. Myself in my psyche. You should have the same in your brain.